teda. Ale Tai Chi, co tady dělá? Kluk jeden zlatá, co to bylo? To mrtvý. A mrtvý tam naběhal za straničkou do Goldu. Kože no, on jde ale k Nexusu, už asi ráš. A tak oni mají straničkou. Zabil jsem jedného, jo. A žlutý jdou dolů. Aha, on je Venom, počkej. Minus. Dobrý. Dobrý, pohoda docela. Týpek má strenčku. Dobrý. A ničej nás. Kamu, no, běž rychle domů. Zjiš to, zjiš to, zjiš to. Čus lidi. Vítejte u nového videa, vítejte opět zpět. Na kanálu Plán B, dneska jsem tu se Seskem. Čau. Co to máš s očima zase? Uplakáne, kam. Koukám, no. A dneska si konečně zahrajeme Annihilation tady na mém, nebo na našem, já nevím, prostě budu říkat na mém serveru, i když to zní docela dost obecky, na to, že tady hrajeme teď úplně všichni, celá naše komunita. A začal bych tím, že si otevřeme tyto krásné dveře. Já jsem to prostě musel ukázat, sorry. Normálně budu stříhat těžení, ale teď je tady hrozně moc informací, které vám chci sdělit, no. No dobře, trochu něco vystřinu, ale užijeme si minimálně pár krásných minut tady se Seskem, co budeme těžit. No tak asi bych měl začít tím, že pro vás, kteří jste neviděli stream, tak mám vlastní server. IP vám dám do popisku, hnedka na první řádek, ať si toho krásně všichni všimnete. Je to server Provares na verzi 1.8. Ještě pro vás, kteří jste byli na streamu, tak tam jste sice viděli, že ten server padal a byla tam hromada bugů, jenomže náš velice profesionální A-team tady začal pracovat. No prostě podařilo se nám to všechno tady stabilizovat, takže server už jede v naprostém pořádku, nic by nemělo padat. Ještě bych tady mluvil o další věci, a to jsou asi mapinány, protože hodně mi píšete, ať přidáme i další mapy, ale problém je v tom, že většina těch map není na stažení, ke stažení zdarma, nebo ani ke stažení za peníze. A potom ještě další velice důležitá věc je, co se teď bude dít s tímto serverem, protože nebude tady rozhodně jenom Annihilation, chtěli bychom přidat i nějaký další minihry. A když už tady děláme takový server, kde chceme, aby celá ta naše komunita hrála ráda, tak bych byl rád, kdybyste nám psali do komentářů, co byste chtěli, abychom přidali za další minihru. Když v komentářích uvidíte, že někdo napsal tu minihru, kterou byste chtěli, aby byla přidána, tak mu dejte prosím like. Hodně si budu číst komentáře, dost mě budou zajímat vaše názory. Já myslím, že řeknu tady rovnou všechny ty informace, ať se potom můžeme věnovat boji o té třetí nebo druhé fáze. Další věc je ta, že jsem založil Facebook fanpage Flashbacku. Má tam přístupy Marcky, takže tam nám prosím pište všechny bugy, které jste zjistili tady na tomto serveru. Přece jenom ten server je hodně novej, takže ještě tady bude nějaká řada bugů, ale naštěstí my tady pracujeme téměř od rána do večera. Na naší Facebook stránku dejte like, na Facebook Flashback dejte like, protože tam budeme psát informace o dalším náboru a informace o updatech na našem serveru. A teď mi řekni, Sesku, nějakou speciální strategii na enchantování, co ty tady stojíš. Já to tam asi, kámo, lupněm na 30. A asi poslední věc teď, že my tady budeme hrát za fake účty, teda budeme tady točit za fake účty, což znamená, že pokud budete hrát pravidelně na našem serveru, tak je velice velká možnost, že se objevíte v nějakém videu. Ještě Marcky můžeš říct, jestli jsem na něco zapomněl, na něco důležitýho. Tak to bylo velmi stručné. A co TeamSpeak, můžu říct, že nějak veřejně přístupný? Ano. Ano, tak... tak jste to slyšeli. TeamSpeak náš už je tady veřejně otevřený a budeme ještě navyšovat sloty? Ano. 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 Dobrý. Sloty se budou navyšovat. Takže doporučuji, klidně přijďte. Máme tady čekáru na problémy. Tu moc nezneužívejte, děkujeme. Tak mám 30, jdu tam hodit ten čerpne 4, protože jsme na našem serveru, takže Marcky udělej kouzlo, napiš tam jenom enchant, nebo luk, že bych tam hodil, ne. Hodím ten meč, protože jsem se chtěl nabíhat, takže si půjdeme hnedka nabíhat, no. A půjdeme nabíhat se sharpne 3 para spec 2, no. Hej, Sesku, kam jsi šel? Na mídě jsem se. Jo, dobrý, já jsem myslel, že jako nejsou počítače ani. Já už to tam kropím, ticho. Vidíš ten chat? Já už to kropím. Na Marsku. Myslíš ten kill, co dal vrata?
Ne, myslím ten, čo... Nemáš helmu? Já vím. To tak já jsem ještě nemal irony, totiž. Tak já nám tady vypalovat goldy, nahodím brnění, ani nebudu enchantovat za nějaký... A pojď jeden, do dáva, na modrý. To tam stejně nejde. Jako. Ježiš. Mě trochu vyhodil prut do oba. No, možná než tam doběhnu, tak bych řekl další věc. Pořád mi píšete, že ta Anvil je prej zabugovaná, ale... Nebo teda ona je trochu zabugovaná, ale ve skutečnosti spojuje, jenom potřebujete větší počet levelů, než to ukazuje. A vždycky mám pro tebe další věci. Co to máme sakra za hradby tady? Kde seš, Sesku? Já jsem teď na středě. Na středě, modrý. Jo, to si ty. A chceš dva irony na helmu, chceš, tady máš. Ne, nemám teda. Co jsem povedal? Nemám. No, nemáš, no. Nemám dostatek ironu. Tak jo. Ale tento u seba bude. Tento to má dostatek. Nemáš prudno, ano. Tento má dostatek. Aha. Ten měl trochu nokropek, se by zdálo. Ale počkej, jak to, že jsem zomrel? No. Počúvaj, ale proč? Já mám tvoje věci, neboj. Jo, nemám. Tak to pojď k nám. Já jsem... Že... No, ty nemáš tu helmu totiž, víš? Ono, ale když ti dá headshot. Ale o helmu. On ti dal za jedna. Viděl. Mi to vrátila karma, že jsem sám usměl, že nemá toho. Jo, no, já si myslím. Boss. Jo, jaký zvuk se tady zvuk? Za tebou, halo, to jsem já. Já vím, ale on tam je, aha, to jste vy dva, jo. Jo, to je Marcky. Tak já ti tady vyházím všechno zbytek dý Marckýmu. A hlavně mi dají, no, zbraťu takhle... mi je Melony, nevěřím. No já házím i s Melonama, prosím tě to. No však. To tady, to vůbec. Ty na mě neklikaj, nedám ti. No, mě by se hodil luk za 30, takže tady jeden modrý dole, tady bych dal druhýho modrýho dole. Dobře. Tak ty ho dáš dole. Jo, on si tady plave ve vodě, no tak to půjdeme asi vyřešit. Na jakou stranu máme bossa? S kým? Modrými? Kde prutuje ten prut? Za žltým. A ty jsou doprava, tak jo, tak jdeme na bose. Ale It's Wolfie ho zabil. Ne. Ale to nezabil toho našeho. No, to nezabil toho našeho, no. Takže pojď tam už. No ale oni půjdou sem, jo, je ti to jasný, že půjdou sem na toho bose. Ale věř o tom, že kým oni tam doběhnou bez prutu, tak já už budem oni. No, ale to je na A-team. Hilské. No. Jo, tak to už je druhý. Já zabijím toho bose. No tak já ho zabiju, ale pojď mi pomoct, kdyby sem náhodou přiletěl nějaký A-team. Dopadlo? Něco pro mě? I když vlastně já jsem taky A-team. No... Hodil by se mi ten meč. Neřekl bych, že to padlo přímo pro tebe. Takže myslím, nepadl že, myslím, že ty boty mají spíš mojí velikost. No. A kam jdeš? Jdeme ho zabít? Utíka. Jenom jeden. Utíká. Jo. Pojď, máme oxy... Zabijem... Hele, to je ten sneaker, to je ten, co jsi mu dal včera ban... Za kilauru, ne? Vůbec nic jsem nevyžral. Toto není... Ramen. Tak mi daj něco, hej, z toho. Nemůžeš mať aj helmu, je to pán. Že ne? Ne. Já bych si měl kámo zmenit texturpack, já jsem... Vážně musí. Že... Ale nějaký ten vrat je nějaký sprostej. Já jsem mu jenom napsal, že točím. Teče. Ne, tak já ti dám se sku helmu, jenom tady zabijem jinak už šapne 4 Far Aspect 2. Ale, ježiš, já se kolem ní točím a ono nic. Já to neprotuje. A už. Heleme se na ní. To je taky člověk, to je nějaký helper, ne? Taky tady. Jo, aha, to je korma. Já jdem po něm. Jo, jenomže já mám 3 hunger bary, jo? Hej no, to tu berade, o, nič, kašli, ne? No, jako já než s těma třema hunger barama nikam dolítnu. Tak, půjde menš, jo, tu helmu, co? Chytej. Díkyčko, a nějakou lepšiu sharpnessku? Nepobral jsem nic, já jsem sebral, já nechápu, co se stalo, já jsem sebral na tu oxygerku. Jo, týpek. Ne, já si za ním nechodím, úplně hunger bar a rád bych enchantnul luk teďka. Jako, myslím, že nic lepšího než sharpness 3 mi aktuálně nepadne, takže... Jako na meč. Ale ti! Padá žltý, želaj si něco. Já si želám teď power 4, pozor na díru. Jak vidíte, hraje se tady velice krásně. Je tady příjemné počasí. Obluha bez mráčku. Takže hnedka přijďte, jakmile budete moc. Takže tak to jdeš klamať. Jsi si vypol mraky a teď hovoríš obloha bez mráčku. A nemají si jich tam vypol nastavený. Power 4, dobře. Jo, tak jo, mám tu lopatu pořád dobrý. Tak já si ještě natěžím ale rychle pár šípů. Tak, vycraftím si tady šípy a můžeme jít hnedka na ten střed znova. 55 šípů, to mi bude stačit. Ono tady přece jenom se zase nevyplatí tolik snipit. Pokud nemáte vážně OP look. A máme fázi 2, no, tak asi pojďme si zase nalevlit, pojďme získat pár levelů. Jo, čekajte, čekám na středě, já jsem zapadal jakého týpka, čo mal... Už tam letím. Čo mal sharp 3 a full iron. Já už tam svištím, jo, nazdar.
No, počkej, tady vidím na mapě, ale to je nějaký kožený. Tak co, dáme nějaký hypersnipe? Jestli to. Ne. Ne, kašlo, to ještě mi tady někdo schodí z druhé strany. Pod nástroj, tam. Jo, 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 jo. Tam zelený trošku jako vyskakují, chápeš? A už je modrý. Už i modrý vyskakuje. Tak já mu ukážu. Ne, já jsem se proto zrovna špatně do vody. No, to nevím, ale ten utíkáš na základnu ten. To radši tady vypneme nějaké, to je tady je Hestring, nebo jak to je? Nebo co to je? Ale já myslím, že oni ani neví, že my jsme to my, to dává smysl. No to je jedno, já jdu tady snipit. Či by někdo? Nějaký free levely zase? Moje free tak levely si chcou. To povolit. Myslím, že teď... Dobře, tak to není kill pro mě. Když týpek skočí do kanionu. Aha, ty jsi ještě jako stěl lapit. Jo, já mám vzduchu. Pěkně. Ten prut je pro... Co? Co? Tak teď jsem... Ježišmarja. Nevím, já jsem měl teď halucinace, mě se zdalo, že zelený je přede mnou a přitom tam nebyl. A teď někdo píše, Marava, nechceš Luke Power 4 Punch 2? Jo, povedz, že a já jsem málem napsal jo, nebo ne, jsem napsal. Za tebou Marve, halo? Prosím tě, já mám flátka. Ale on má málo. Jo. Mně potom došlo, že bych se tak trochu prozradil, no, kdybych napsal, že ne. Jdu hnedka za tebou, ale... Má pol HP. No, chudák je streng. Zabil jsem ho. Ten krumpáč bych se mi... Já ho mám zabugovaný, ho můžeš? A já. Dobrý, dobrý, tak to pojďme stáhnout. Asi nějaký pořádný meš si pobral, ne? Teď minimálně nějaký Fire Aspect jsem tam viděl. Fire Aspect 1. Aha, no tak to je dobrý meč. Ale Efficiency 2 si rozhodně rád vezmu. A těch pár koženáčků si tady taky rozhodně rád zabiju. Pokud nebudou mít trochu lepší věci než Full Iron, ale no. Aha, já umírám, on je zabugovaný zase. Jo, to vidím. No, s tím budeme muset něco udělat, aby to tady pořádně fungovalo. A tam je Wolfík, a sakra. No. No. Můžeš sesku? Už mu dávám. Už má polovicu. Už má 2 HP iba. 2 HP. Pěkně, no. Tak já jdu zpátky na střed, jestli mě, doufám, že mi tam nikdo ne... Já mu prů tu. Můžeme na chviličku, sesku? Počkej, já furt jdem potom tom. Právě jde po mě full A tým. To zabiješ, ne? No, se třema apkama, že jo? Já jsem... Prutně má to. Já jsem teď u zelenej goldu. Zelený most, sesku. Já jsem u nás, já naháďám toho, čo má 2 HP. No, tak to je... Very good. Jo, tady jsem před tebou, jo. Jestli bys mi mohl trochu pomoct. Jako ve dvou ty kože nějaký zabijeme, to budou dobrý levely, ale... A proč pod naším mostem je tolik žlutých? Ne. Ne. Proč na našem mostě je žlutej? Nevím, ale já mám 30, já už jdem to. Jo, běž. Co je za... Jo, je pořád druhá fáze, ty jo. No ale sesko, já nemám co enchantovat. Teda... Já bych si počkal spíš na dia věci. Můžeš mě luk, keby si chce. Alebo vlastně ne, já nechci. Já bych počkal na ty dia. Jo. No právě no, jakože ten luk stejně potom moc nepoužiješ. Já těž nejdem enchantovat, já si jdem spojit iba sharp 3 a ferret. Jo, a tak to bude hodně drahý, pozor na to. Jo, 6 levelů. No ne, ono to ukazuje špatně, ono ti to vezme víc levelů. A obralo má to nové o důchodu chceli. O důchod? Hele, zelený do chatu píše help, tak já mu jdu pomoct už na ten střed. Jdi mu to urychlit. Já mu budu pomoct, myslím. Vyhazujem to také věci zase pre našich. Ale já jsem nějaká dobrá duša, ale... Já tady vyhodím asi modrýho pre našich. Ako sa píše report? Dobrý pokus. Tak jo, diamanty za 10 teřin, tak sem pojď se skup. Ale tak to ještě pomená bossa, ne? No, A máme o jednu věc navíc. To bychom sice mohli. Tamhle vidíme týpka, kterýmu se to laglo. Ale jako já mám dost levelů a dost všeho, no. Tak dobré, ale keď ti padnou další topánky, tak to jich je potřebovat, keď ty už nemáš, tak? Jo, tak já tam běžím, to je doprava. A když skočím do vody, to vezmeme s kratkou. Ale žlutý se nám tady... Aha, dva žlutý. Seš u toho bose, doufám. Jo, jsem. Jo, dobrý, no. Ještě, že ten žlutý si na mě moc netroufal. Kamo, já jdu za snažím se toho bossa strčit tam. Kolik máš levelu?
12, 14. No, zabij ho ty toho bose, že jo? Jo, tak ale mi ho hitni. Ale hlavně nesmí jít na mě, hlavně ho nenech dostat. Ani. Chce. No, flybotky, pěkně pre mě. Zroušek sem jde, trollplay. Pozor. Oh. Já si to zatím nechám, pozor, okay. Pozor. Pohle. Pojď. Jo, pojďme. To nečekal, to nemám jeho, podle mě jako, unlucky, to by se jinak taky nedal jít through. Jako celkom unlucky, no. Počkej, já si udělám netka diahelmu, jo, dostal jsem achievement, výborně. To se hodí, tak půjdeme na střed, jo, natěž do full dia. Jo. A šel jsi po té vodě nahoru? Ještě ne, ještě před něm jsem nejprve někoho zbil. Aby náhodou nedošel. Jo. No. Škoda, že neuvidíme potom na konci hry, kolik máme killů, to sem asi taky potom přidáme. Pojď prute. To by mě celkom zajímalo, no já to tu jako kosím. No ty se můžeš podívat do lomeno stats, protože to bylo úplně vyresetovaný, takže ty bys to tam měl mít teď čerstvě. Čerstvě bys to tam měl mít. To není kos, zabijeme. Tady, já si dám tady pár killů. Takových jako, tady, jako dokud jsou tady kožený lidi, tak myslím, že nebude úplně nouze o killy. Kožený lidi, taky lidi. Kožený kill je taky kill. No, pojďme těžit ty diamanty tady. Jo, můj di... Ale jo, tak. No pojďte kožňáci, no, si myslím. Jo. Yeah. Jo, počkat, tady má týpek diáče splejt. Chceš pomoct? No, pojď na žlutý. Přišlo jich nějak moc velo. Jo, yeah. No hoši, ale tak. To asi ne. Ne, já mu nechám půl HP. Kokoflex? Jo, počkej, ale mě snipel. Ne, cornflex? Celkom to já tady snipím. Tady něco zase zabijeme. No výborně, to je krásně. A zabil bych tady toho zelenýho. Tyč. Má polovinu hápek. No, ale... Jako ty zelený si tady těží pořádně, to bude potom s nima těžký, jako. Nevím, jak to potom uděláme, ale chtělo by to jít rychle enchantovat, no. Asi pojďme se vrátit k tomu enchantu, ať to... No, však jako já jim tu už ukazujem, že neťažia na mojom to. Aha, mě došly šípy, no, tak to. Ještě dva diamanty potřebuju. Ale já můžu enchantovat tu helmu, to je neenchantovaná. Tak. Já mám 44 levelu, to je... Smeš. Já mám 40, no. To je právě na nic, že jo, teď nezbírám ty levely na enchant druhý věci, že? Nebo jako sbírám, ale že to 60 levelů si tady nezbírám teď. To bych se musel rašovat. Kamo, žlutý střed, keby si mi chcel... A, netreba vlastně. Jak tam slyším ten jitrkli. Asi nebyl nepotřebný. Asi není treba, no vlastně. Jo, pobral jsem jeden číp tady ze země. A já ten jsem ti tam nechal. Hm. A já můžem hodit věci. Jeden máš. Diamant, jestli máš navíc, tak by se hodil. Počkej. Já můžem hodit věci, kdo dobrý, nemá už, věci. Už mám full dia, tak pojďme enchantovat. Aha. Aha, tak ty nebudeš čarovat naše diamanty? Vyzeralo halozně teda. Ten náš sa prutol a já jsem se zlákol a na něho jsem klikol a robil to. Aha. Hituješ, halo? Já rychle potřebuju teď utíkat. O, to nebyl náš, my jsme se tam na středu úplně srazili. A já už ti pomohu. Já utíkám, no, díky. Tak, pojďme enchantovat, ať jsme trochu zase silnější. A teď se pojďme na XP co nejrychlejší, ať máme hnedka v prvním videu Full Protection 4 a pořádný rush. Kámo, oni budou mít podle mě strašně teraz veľa goldů, ty helpry a hento. Hej, já jsem asi sežral teď stack melounu, to je hrozný. Tak co enchantneme? Hodíme tam ty kaloty, když už mám tady finvu. Projectile Protection 4, no, teď se úplně nezadařilo. No nic, jdem tam hodit já pár věcí. Já tady, ty melouny se bohužel trochu bugujou, ale teď tím, že ten plugin je na 1.7 a teď tady hrajeme na verzi 1.8. Takže, no pokud víte, jak fungoval Minecraft 1.7, že se tak vás to nebude asi překvapovat. Já si tady dokopu šípy, než budeš ready. No a co jo, pak tady já, má? Jsem vidím tady nějaké zdržování u čestky. Já tam taky vyhlášu bordel. No jako možná bych si další 30 mohl pomalu nakopat i na těch goldech. A ještě tady přihodím goldy do sbírky. Co budeme chtít všechno vařit? Jakože, jakože budeme tam chtít dávat ty fire resistance a takový? Pred jedlo, polievku, hlavné jedlo. Všecko. Kámo, mě nejde mi enchantovat. Jo, musíš to dát do hotbaru, tu věc na enchantování. Ono se to občas tak bugne, no. Projectile 4. Taky. To zabolelo už. Ale máme celý 3 minuty, tak já si jako dám tady 2 killy a...
ale, a můžu jít enchantovat? Já jdem asi na goldy, jak no, si hovoril, no, dokopat trošku. Jenom jako, no počkej, máš aspoň ten stack goldu, ne, jsi říkal? Tak stack mám, no. Tak to máme oba dva, aspoň na 3 strenčky, na 3 regeny a... Okay. Nebo, jo, to bychom měli mít. Tak jdem teda zabít někoho. Mohli bychom jít, či počkej, to, tam budu zelený. Já jdu na ty zelený tady, na ty koženáčky. Já tam běžím těž na ten stren. Ale tady Jeev. Co tady dělá? Kluk jeden zlatá, co to bylo? Je hodil malem do voidu, nebo do kaňonu. A mě to jednou neprutlo, až po druhý mě to prutlo. Preboha. Kámo, jak bylo... učoroval ten týpek té věci? Já jsem zhodil Taijifa, ale nějaký týpek to učoroval. A to je pravý Taijif, co? Já nevím, kdo to je. To bych řekl, že bude pravý. Co? No brata. Já si myslím, že tady žádné zdrhání se nebude konat. Smite jedna, no chuda. Platíš. Ten Argon je mimochodem člověk, který si tady kupoval, koupil jako první VIP. Takže, moc děkujeme, půjdeš někam na sní slávy asi. A já nevím, jestli tady přitěžím nějaký diamanty, třeba do zásoby. No asi ne, no co už. Mám pol HP, ten typ zabít ho. Jak jsem na tebe čekali a ty si potom tam vylezl nahoru. Trefím ho? Teď nám půjde někdo do zadne, nás tady schodí to oba dva. Lol, někoho jsem trefil. A ten mikrofon. Zelený. Aha, mrtvý. Tak nic. Já ten mikrofon mám asi dost přeřvaný, co? Bych si tak typl. Jsem teď u toho... docela blízko na té jedno. Pojďme zabijet 27 levelů. Potřebuji ještě tak jeden kill. Tamhle jo. Mi jde hurvínek. Pojď hurvínku. Hezky do kanionu, no tak se mi to líbí, to je ono. Tak pojď, no. Tak, dík. 29,87 levelů. Já jdu enchantovat. Jo, já jdu enchantovat, rovnou to spojím s tím, že půjdu si nabrat lahvičky na poušny. Nekupíš viacej, že naplníš rovnej mne? No jasně no, a kolik toho mám vzít teda jako? Tak však ty 6 a já 6. Jo, nebudeme si tamhle drbat ne. S nějakýma rezistencema. Ne. A i keď, No, tak jako, to by nás drželo. Já si pamätám, já jsem si vždycky varil 3 strenčky, 3 regeny a potom... No, jestli to dáme dohromady, že jo, ještě. A potom po jednom, vieš, mi to vycházalo, že tak třeba ty, a to. Třeba ty heal poušny, ty jsou hodně levný. Když budeme mít ty dva brewing standy. No, tak pojďme, já tady koupím plný inventář lahviček. Já jdem pomož našemu, že Fuldy a to má predplaky. Ty kup co nejvíc z toho. Nebo ne, asi nekup co nejvíc brewing standů, ale tak dva brewing standy koupíš, to by asi mohlo stačit. Yes, Protection 4, takže teď aktuálně mám dvě věci Protection 4, na botech Protection 2, to je nádhera. Teď si musíme ujasnit, jak to uděláme, jestli chceme využít toho, že ty poušny budeme mít jako jedni z prvních a budeme hnedka začnout zelený. A nebo jestli to budeme hrát na sraby a budeme čekat u Nexusu, no. Ako, to je... Jakože když už... Já nejsem nasrábil, lebo vím, že nás budou rašovat, takže... No že jo, no. To pokryli, ale zase, čím skorej bychom jich zničili, tak... Ale tak když už točíme, tak bychom asi měli jako jít ráš. I kdyby se to nepovedlo, tak aspoň... Aspoň budeme mít nějaký pořádný ráš. Hele, tak já jdu k bossovi, ne? Já enchantím a běžím. Asi se dozdržím. A jo, oni už tam jsou naši dva fuliáči. Jo, tak no, tak já na to kašlu, tak... To jdu pryč, doufám, že to a jeden napíše, že bere věc a ten druhý, že já těž. Tak budou mít dvě věci z bose, to necháme na nich. No čo mám nakoupit mi povedz? Nedrvarty z začátku a já... Kolko? 4. 4 nedrvarty, dáme to tady povařit hezky, no, zavařit. Dalej. 2 blaze powdery a co můžeš prostě? A můžem zobrať... Já čekám goldek, pojď, šup, potom já dokoupím. No náš ničí, pojďme rychle. I když, no ty modrý jsou jo, dva, to je jako, dva, já, no. To se nedá moc počítat jako tým. No tak rychle Nedrvard. A ještě jeden máš? A mám 2 blaze powdery a 2 glowstony. A máš ještě jeden Nedrvard, to je brewing stand? Ne, iba jeden a mám 6 goldov, ale no. Tak jo, tak já jdu koupit ještě jeden brewing stand. A co mám dokoupit glowstone a redstone na takový? Nebo, čekej. Tak ty urobíš regeny, já robím strančky, ty urobíš regeny. Ty máš, jo dobrý. A mrtvý tam naběhal za straničkou do goldov. Wow. Takže nic no. Uha. No, hestring no. OK, dobře no. Tak to jsem nečekal, že tam tak rychle naběhne. Tak já půjdu dělat ty straničky teď do koul dolů. Oni tam cíle nešli.
No tak to nejdu do koudolu, to jdu někam blíž k Nexusu, ať se můžu ještě tak stáhnout. Tak níž, tak si oni povary, ano, chlapci. No oni už měli strančky, ne, když tě zabili. Tak ale ještě si povary a je to náš, však já už mě tam chybal už jen glouston. Tak počkej, já tady udělám strančky a zkusím na ně vlítnout, ale nerad bych přišel o věci. On je problém, že proti nám tam hrajou tak čtyři asi helpři spolu. Ale jako se strančkou tam naběhnu děhalo. Aha, on už je tady, šišimaria. Já mám full iron, já jsem si už je tady ten Hestrank. Já mám full iron a shard projektu. Jakože no, on jde ale k Nexusu, už asi dáš. Hestrank. Nebo co tam dělá. Jo, asi jde. Tak já nevím, co mám dělat. Pojď mi pomoct, já ho bijím za strančkou. Ty máš strančku? Zabil jsem ho. Co? Jo. Ale pojď to pobrať, kámo, to je milé. Běžím, no běží tam i ten hurvínek. Unlucky celkom, že tam bylo, ano. Ne, já mám zabugovaný, ho absolutně nevidím. Dík, super. Už ty věci všechny, no jo, nikdo. Jo, mám všetky zpět svoje věci. No? Tak výborně, no, tak jako vůbec nevím, jak si to mohlo udělat, když si... běží sem Only Venom, ještě. Já jsem ho zabil, keď jsem byl full air. Pozor, ještě Only Venom, tady z té samé strany. Jo, počkej, tak já už mám méně HP. Má strenčku, že jo? No já mám těž, ale tak já mám málo HP. Jo, kde je? On tady krouží, on se bojí, že jo? On se bojí? On se bojí, takže to bude v pohodě? Se bojí. Je, bojí. No já už tady jako mám, Peťa, no já už mám tady uvařený strenčky, takže on... Počkej, jo, kámo, další jdu. Už je tu. Tak já už se nebojím, protože já už mám strenčku. Tamhle je žlutej, ten mě nezajímá. Já jdu dozad. Pozor. To bude v pohodě. A tak oni mají strenčku. Good morning, gentlemen. Tak, jeden dole. Jo. Druhej dole. Easy. No to je ono. Tak, raž myslím, že zdolán. Tak se mi to líbí, to pánové. Ještě, že to neprotahovali, ale tady běží. A on má taky strenčku. A zakra. To běžte, já mám málo HP. No tak, já mám taky málo. Vypadá to, že jde. Pán za mnou a mě neprut, že jo? Jo, dobré, jsem mrtvý. Kámo, kolik jich tam je? Pupnutý žltý jeden, ale já jsem ho mal v stěně. Tento, otoč to. Já mám málo, pomoc. Vole, kámo, proč musím mít takovou v zemi, že mu vidím len hlavu? Utíká, mám málo, ježišmarja. Mě buší srdce, tak rád. Ale nemám všechny svoje věci. Já jsem pobral něco. Dal bych ti trade, kdyby to šlo, no. Pojď do týmový česky tady. Jo, počkej, já mám... Mě se rozbušilo srdce teď úplně šíleně. Já mám 3 strenčky, 3 regeny pri sebe. Ale no, nemám se s čím být. Já ti dám meč, dám ti dia chestplate a dia helmu. To bylo na pohodu celkem. No, na pohodu to úplně nebylo. Počkej, no bylo. Já jsem to přišel teda asi s jedním hápkem. Na to, kolky má tu rášli, já jsem mi tu vybavil. Já ti udělám zlatý krumpáč a pojďme rašnout ty zelený. Počkej, já napíšem tomu. Pojďme směrem na střed. Ještě že vem písat. Pojď si na mojí. Na mojí. Kamojí, pojď na mojí. Nemám kit, tak utěkaj. Tak si běž. No. Aha, jeden číp, no tak to ten luk můžu vyhodit. Jo, ty jsi šel za mnou. A zelený jsou ale kudy. Počkej. Já ti dám, za tebou je krumpáč. Já mu hodím strančku jednu. No, on ten zelený jim teď dává info, že jdeme na ně, ale to myslím, že by jim bylo jasný tak jako tak, že jdeme na ně, na koho jinýho. Keď to nevyšlo jim, keď chodí po jednom. No jako, že by šli... Ale, už jsi tu. Že by šli úplně nějak extra po jednom, to zase... To zase bych tady neříkal. Na čo jsi vypil? No, asi když mám ty 4 strenčky. No, kašlu na ně, kašlu. Ale. Jo, kámo, tam je ještě modrý náš, teda červený náš. Jo. A sketin, pozor, sketin za náma žlutej. A tak ten... Tak já ho, no já se nechci úplně otáčet, jestli má strenčku, tak na něj kašlu, aby mě nenahitoval. Pojďme rovno na ten Nexus. No, pojďme na ten Nexus, no. Jo, jdu o ně. Dobrý, no. Tak jsme všichni utekli teď od nás. Please. Pojď. Já jdu rovnou k ním. A já, ale tak jsme mrtví. Nejsme, dobrý. To musel být koženěk podle mě. Jo, dobrý, je ta strenčka dvojková. Au, nelaguj se. Asi to není koženě. Taky pojďme rychle ničit. I když to je jedno, že jo, protože stejně ještě tam jsou ty. Oni naživu. Tam jsou stejně červený, takže to neukončíme tu hru. Tak já můžu jít rychle k Nexusu, tak jestli to je nějaký. Tak ty choď k nám. Rejmarevan zachraňovat zase. Pojď k nám.
No ale co když je to koženěk, protože... To je jedno, pojď k nám, my to tu zničíme. No jasný, no. Pojď k nám, já si jenom tady zničím celý Nexus Zebrushu. Ne, zatím je to dobrý, dokud ne, pokud nebudou ničit. A žlutý jdou dolů. Aha, only Venom, počkej. Minus. Dobrý. Dobrý, pohoda docela. Týpek má strančku, dobrý. Kormo tu přišel ze strančkou, mám. Počkej, utíkám málo. A ničej nás. Kamo, běž rychle domů, zniš to. Jo, vydali jsme, yes. Hej, hodně dobrá hra na to, že to byla první hra, kterou jsme dneska točili. První pokus. A... jako... Počkej, stát. Je k tomu co dodat, jako úplně výborná hra. Já jsem dal tak 30 kg asi. Jako, byli jsme dva a hráli jsme proti hodně dlouhý, teda proti hodně velký přesile. Jinak Marsky odešel hnedka na začátku, ten nám nějak moc nepomáhal, ale jsem moc rád, že se nám to takhle povedlo. Chtěl jsem i zavolat Petra, abychom měli šanci, že vyhrajeme na 100%, ale prostě se to tady potáhl a vyzabíjel celý zelený tým, no tak co vám na to prostě můžeme říct. Prostě legenda, OG, chápeš. Přesně tak. Není no nic, tak pojďte si zahrát na náš server, viděli jste, že je to tady sranda, je to všechno v pohodě. Asi teď budeme muset vyřešit, aby se lidi nebugovali do země, ono je to způsobený tím, že tady ten plugin je 1.7, takže my to asi budeme muset přece jenom nahodit na 1.8 a ještě nějak upravit, no nic, to prostě asi. Tak jako tak, je to video dost dlouhý, takže my vám moc děkujeme, že jste se dívali, doufám, že vás tahle hra bavila, pokud ano, tak budeme moc rádi za like, přihlašte se k odběru, pokud ještě nejste přihlášeni a zatím čus!